Jsme u další části a juhu! Hej, mám 14 jedů. Jo, bezva. Hele, kontroloval jsem videa a zjistil jsem, že Peťa tam má nějaký divný hlas, ale to... To je dobře, vypadám v tom sexy. Doufám, že to přežijete. Měli byste to přežít. Kdo tady dal ty kobl? Au, kdo to byl? Já určitě ne, protože já jsem tady. Já to furt střílím, no ty, to má prostě, to je prostě... Au, sakra. Já ti pomůžu. Peťo, já ti pomůžu. Umři. Jo, jasný. Ne, on má poison lektvary. Harming. Jo, to je silný. Umři. Menší bitka tady. Hele, já mám 13 lektvarů. Hej, nech mě. Já tady chcípnu. Hej, a vy z toho můžete udělat, aby rovnou i chcípli, jo? No. No, tak ale kvůli Romčovu už nemám ani jeden. Já jich mám Neměl si to do mě házet, že jo? Já mám 13. A čeho máš 13? No jedu. Jedu? Tak to je pecka. Jdeme všechny. Kdo tady Nedám má ti všechny. všechny ty šípy? Tady asi 50 šípů. Konkrétně 2, ale to je jedno. Radši mi řekni, co s tím mám udělat. To je moje zeď. Čekaj, co s tím zkusím. Tam tararam taradara tam tararam taradara tam. OK, bitches. Jo, jde to. Tim. Ty kde seš? Ba. Kde jste vy dva? Turu. Hej, kde je Tibor? Pavelku. Kde je Tibor? Nevím. Mate, nebo jak se jmenuješ? Kde je? On se někam schoval. No. A nebo šel na warp doly. Jedno z toho. Nejsem na ničem, já jsem doma. Řekni ti pravdu, jsem doma. To je tvoje jmenovka? Jo, to je tvoje jmenovka. Kde seš? Šel tam dělat ten craftingu a pak šel dolů a tam někde se schoval. Fakt? Asi ne. No, OK. Ale já už budu muset, jo. Protože on už přišel brácha, takže už musím. Tak já. Tak čau. Čau. Takže zůstali jsme to jenom... Jak kdo jsi byl schovaný? Ale v dolní krabici máte pár jedů, jo. Já myslel, že jsi někde tady, já jsem se tam vlezl do rohu, až vylezeš. Čau. Čau. Jsi byl také tady schovaný, jo? No, takhle. No. No. Ona ti nejde vidět jmenovka, když seš takhle ani. A ještě jsem dělal tajto. Ty jsi byl v té místnosti. A já jsem si právě takhle tady byl, že prostě vylezeš a já tě sestřelím. No já jsem tady byl a prokopal jsem se dolů a pak... Jo, a ještě tady ta blbost je zároveň i... Nemluvím, já potichu. Nevím, asi možná jo. Je pár takových věcí, co jsem se tady dal. Jdeme se podívat k Péťovi, kolik tam má lektorů, nebo poiznu. Ale on má všechny u sebe, ne, Peťa? Nebo on říkal, že tam dal Jo? 6. No tak jako 100. Abych šel kopat. Kopat? OK, jdem kopat. Jsem pořádný robo. Jsem debila.